Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Kristýna a Jenovéfa Bokovi. Děkuju moc, to je dárek. No, oni vám nosí dárky, tak to já nemám co vám dát, tak jsem vám udělala jídlo. Ale nejlepší dárek je jídlo. Jo. No, pak to jde líp. Ale tak já bych měl vysvětlit, že Jenovéfa tady už byla, že jo? Učila mě na housle. No. A Kristýna tady nebyla ještě. Ne. A já jsem rád, že jste přišli v obě, protože já znám i pana otce, Johna. To my víme. A já ho mám rád, Johna, i když my se někdy neshodneme něčem. Mám ho rád, on, mně se líbí ten živel, ten je v Česku vzácný. A mockrát mě moc rozesmál právě tím, že to je ten člověk, na kterým člověk pozná už na dálku, že právě vzplane. Mm-hmm. A to on umí jaksi skutečně v obdivuhodným způsobem. Ale já to mám opravdu rád. Je to temperament, který se v Česku tak nevyskytuje. My taky, ale někdy je to trochu už někdy je to trochu vysilující. To. Ale v čem nemám vůbec jasno, a proto jsem si říkal, že je dobrý, že přijdete v obě. Mm-hmm. Já chovám velkou úctu k vaší rodině. Ona je zajímavá i tím, že to je britsko-česká rodina. Mm-hmm. Příběh vašeho dědečka, že jo, který vlastně odešel do Británie přes Rusko a tam byl u letectva, poznal vaši babičku. Mm-hmm. Babička, pokud se nepletu, tak přišla z Británie do Česka, tam prodala všechno, veškerý majetek. To byla prababička. Prababička prodala všechen majetek, šla sem v roce 48 šťastně. Mm-hmm. No, šťastně. Takže hned, jak přišla, jí všechno vzali. Ano. A představte si půlku pivovaru. Půlku pivovaru. Já jsem si to chtěla přivlastnit. Ona měla půlku pivovaru v Lícu nebo kde? No, takže, a loděnice. A loděnice, takže my jsme mohli být docela zajištění. Ale no, možná bychom nevznikli, že jo? To je taky možnost. To je možné, že by byla jiná zábava. Já se vždycky tím uklidňuju, že vlastně všechno má být, jak má být. Ne, ale mě to fascinuje. Ona vlastně všechno prodala s tím, že tady bylo po válce. Řekla si, to nebude špatný tady případně investovat. Tak ale varovali jí. Právník jí varoval a říkal, já vím, že právníci vždycky varujou. No a často mají pravdu asi taky. No, bohužel, no. Tak v případě prababičky se to teda skutečně stalo, ale ona prej nikdy nenadávala, jsem čet. Prababička prej, my jsme ji nezažili. Tu no ale říká to váš otec v nějakých vzpomínkách, jsem čet. Mm-hmm. Já si ustavičně čtu vzpomínky vašeho pana otce. A na dobrou. Ne, ale on to říká, že ona si nikdy nestěžovala, že byla velmi taková pevná, mm-hmm, taková britsky. A ona si dáma. I ten život dál užívala jako dáma. To jako dáma. Mm-hmm. I přesto, že bylo všechno. Když měla kadiboudu a vlastně krkový kožichy asi prodala, takže... No a ta vaše rodina v tomhle mě jako fascinuje, protože já jsem jako taky z velké rodiny, ale mám takovou stručnou českou minulost. Nemáme tuhle britskou a vy to ještě zpestřujete těma řeckýma partnerama, že? Ale já jsem si říkal, no tak sestra tady, že? Ale já jsem si říkal, to s váma projdu, jo? Jestli vám dobře, můžeme. Takže... Jenom, abych si to vyjasnil. Tatínek je John, mm-hmm, maminka je Jitka. Ano. Ona je malířka, že jo? Mm-hmm. A ilustrátorka. Mm. To jsou vaši rodiče. Ano. To je dobrý. To je ale tatínek, když si bral maminku, aha, Jitku, tak už měl 3 syny. Ano. Je to tak. Je to tak. A to už jste to probírali. To už jsme to probírali, ale pojďme si to zopakovat. Ne, ale tak to jsme probírali jenom s Jenovéfou a ono je lepší to probrat takhle. Už měl 3 syny. Ano. Který měl... S každou jinou ženou. Byl takový rozsévač. Čili to bylo takový výběrový řízení. Ale on se omlouvá tím, že ty ženy ho pak nechtěly. Jo, oni to s ním nevydrželi, vyhnali ho, no, tak to ne, tak bejzlo. Já vím, ne, tak kdo hledá, najde, je to období hledání vlastně. Takže ano, měl 3 syny. Nemanželský to jsou vlastně vaši bratři, ano, z otcovy strany. Ano. Pak poznal maminku. Ano. Když poznal maminku, tam měla, taky syna. Tam měla syna z předchozího manželství, Christofa, čili další bratr, jako no, bratr. No. A my to bereme jako to bratr. No je to bratr, ale jako nějaký úředník by mohl něco k tomu kecat. Ale vyrůstali jsme ve stejném bříšku, takže je to bratr. Ano, je to. A i ty, co nevyrůstali ve stejném bříšku, tak jsou taky bratři. Ve stejného něčeho. No. Jinýho. Jinýho. Jste nevyrůstali ve stejném bříšku? No s těma, no, s těma třema dalšíma, ne. No s těma třema, ne, to byly jiný bříška. To byly jiný bříška, ale
Ale no taky jsou to bratři. Jo, jsou, i když no, jsou jinobříšní. To jsou jinobříšní bratři. No. To jsou bráchové z jiných bříšek. No. To jsou bráchové z jiných bříšek. No. My jsme břišní sourozenci. A s těma se stýkáte někdy? Ano. Nebo vidíte někdy? Vidíme. Jo? A právě jsme minule probírali toho bratra, který, Filipa. Filipa, který je v Mnichově. Aha. A jsme se potkali. Před minulý Vánoce jsme udělali právě tátovi překvapení. Jo. Přišel táta do té kavárny a říká, dobrý den, do toho syna, že jo? Ale pak mu to došlo. A... pak mu to došlo a byl hrozně dojatej. Jo. Tak ono naposled viděl, když mu byl třeba rok a právě ta aha. žena nebo maminka jeho s ním utekla do Německa, takže táta ho od té doby neviděl. Aha, no tak to je krásný. To bylo hodně dojímný. No tak vidíte, tohle v normálních rodinách takovýhle dárky nejde dávat. Ne, to ne. No. A tak počkejte, tak to jsou ty tři. Pak si teda John vzal vaši maminku a nejdřív měl Kristýnu a pak za 11 let vás. Omyl. Já jsem byla takový omyl trošku, ale... Jak to víte? My to my máme probraný v rodině. My máme probraný ledas co doma, ale u toho jsem i byla, že ona byla omyl a oni chvilku váhali, jestli si ten váhali omyl... jako takhle, maminka váhala, táta neváhal, ten jako... U nás váhali byl hodně opa. Proti, jako... A já jsem mu pak vždycky říkal, protože si cítil konkurenci, ale si viděl, že teď už přijde něco lepšího, než seš ty, no, ale... Jo, to je dobrý, že se člověk pak dozví, protože všichni ale před ním. Ale je to dobrý to ale vědět. Já jsem si to, já jsem si ji vybojovala, já jsem řekla, že ji chci. A že... Říká Kristýna, dneska svědci nejsou, no dobře. Jsou, máma. Jo. No tak dobře, tak jste se naradili vy dvě. A teďko ale to pokračuje, že jo? Mm-hmm. Já nic, to tady pokračuje. No jenové, fane. Za jenové futo obstará Kristýna, taková aktivní. No v některých tak, směrech. Ne, ale první manžel byl? Pavel Liška. Pavel Liška. Mhm. Jo, já se si všim, vy si vždycky toho muže dáte do jména jako prostřední. No, to se to jako ne. Kristýna Liška Boková. Mhm. A teď? A teď je tam to Theodokakis, nebo co? Katakalidu. Katakalidu? Kata. Katakalidu? Jo. A Katakalidu. Vy se znáte s panem Katakalidisem. My se známe s panem Katakalidisem? Mm-hmm. Jo? No, tady jo. To je možný, no tady, já si myslím, že já mám... Skina Alfa. Alfa, Alfa. No, tehdy to byla Alfa, ne? Tehdy. Co? Kino Alfa, on tam dělal... Nikos Katakalidis, to byl tatínek právě Lukase. A co on tam dělal v kině Alfa? Nějakýho ředitele, myslím. Nějakýho. Ředitele? No a kdybychom si já mohl znát barmana na nejvejšek. Říkal, že jsi... Já znal ochranku u dveří a barmana. Tak možná jste byl už pak takovým stavu, že to nevěděl. Na baru, taky. To ne, a ochrance jsem vždycky říkal, řekněte barmanovi, že mě nechcete pustit. Ale... Tak možná to věděl ale pan Katakalidis. Možná ho znám, já jsem na to debilní, to se omlouvám, no, ale že si dáváte to jméno toho muže jako prostřední a ono to... Protože vlastně jméno Boková je, vlastně se dál už jako v našem rodě nepokračuje, to... jako není tam kluk, který by měl jméno Bok. No. Takže z úcty k tatínkovi a k té naší jako rodině si nechávám svoje jméno. Aha, takhle, ale zase jo, to mě nedošlo. Z úcty k muži, mužovi... Muži, ne, tak, ale rozumíte, tak si dávám jeho jméno. No. Já vím, no tak tam je nešťastný vzít si Pavla Lišku, protože ono to vypadá, že jste jako nafoukaná, že se považujete Kristýna Liška Boková, vypadá, že jste jako mazaná, nebo že jste jo, si to dala jako, no. Že jste Liška mazaná, Liška Boková. To tehdy vymyslel Liška právě, protože možná chtěla bych tak působila. No, ale a teďko jste teda Kristýna Theodok. Ne, Katakalidu. Katakalidu. Mm-hmm. Boková. Mm-hmm. A je Novefa zatím volno jako. Já jsem Boková. A ona prý bude furt Boková. No, já to právě řeším, protože jsem jediný zachránce našeho jména, už jako, který to, takže furt svého držit. Martina přesvědčuju, že bude Bok, no. Ale tak to bude opačně, ona je taková dominantnější. Je dominantnější. Ale způsob, jako Martin Bok zní velmi dobře, že jo? Martin Bok zní dobře, no. A je Novefa Složilová... Ale Bok je vůbec dobrý jméno. Je to super jméno právě a mě to štve, že... A je... Ale já jsem ráda žena, jo? Ale vlastně by bylo fajn, kdyby byla chlap. Šimon třeba říká, že se pak ještě přejmenuje na Boka, takže bude Liška, takže Bok, Katakalidis, nevím, co všechno si chce vzít. No a teďko, ještě abychom pokračovali v tom pořádku. Tak s Pavlem máte jedno dítě, ano. Že jo? Šimona. Šimona. A Šimon říká, že bude Bok? No. A ví to Liška, že Šimon chce být Bok? Asi teď už to bude vědět. Teď se
se to dozví. Takže bude to bok. To je pro lišku rána. No dobře. Ona mi říká furt, že mám dávat bacha, co říkám, ale... Ne, dobrý. Tak dobře, tak to je. No a teďko s tím druhým partnerem, který pochází z Řecka. Napůl. S tím máte dvě děti. Ano. Takže máte teďko tři děti. No tak to máte krásnou zábavu. No. A nejmladší mu je kolik? 8 měsíců je tam vzadu. On je tam vzadu? No, je bude. A vezmete si ho pak, až půjdete moci zase. Jestli ho chcete půjčit. A teď vyhrajete nějaké věci, kromě teda filmu, myslím. Divadle asi. No. Divadle. Ona nebo já? Obě. Já mluvím s oběma najednou, to je takový můj zvyk. Segra má větší zkušenosti s divadlem než já. Já jsem měla méně. Ale já si právě pamatuju, když jsi tady hrála, to ti bylo kolik? 17 nebo 16? 15. S Minem Tanakou taneční. Jo, toho znám, Tanaku, teda jako vím, kdo to je. Jo. A já jsem seděla tamhle někde vzadu a pamatuju, si Segra tady tancovala, takhle na ní právě nějaká ta krásná scéna. To je takový ten, jak mu všichni jezdí pěstovat to ovoce potom do Japonska. No, tam jsem byla dvakrát. Ten tábor, ale Segra právě tady tancovala, takhle na ní stříkala ta voda, takhle tancovala v té vodě a já si pamatuju, že to bylo poprvé v životě, kdy jsem v divadle brečela. Že mě to dojímalo. Já jsem taky brečela teda. Mě to taky dojímalo, ta scéna. Jo, bylo to hezké. No, ale no teďko karanténa, jak jste to zvládli, děvčata? Já myslím, že Jenůvka tak v klidu, že nemůže si stěžovat. Tak byste mohla cvičit, ne? No, nebo to jsem odpočívat. Hodně cvičila, no. Jo. A já jsem byla spokojená, protože jsem měla muže doma. Aha. Což se moc často neděje. A pak teda to bylo ale náročné, protože tam byly všechny ty tři děti. Teda nejdřív v břichu, pak venku, že jo, ale bylo to prostě náročné to skloubit, protože jak je to právě rozesetý, tak každý to dítě potřebuje něco jiného a když jsou furt s váma 24 hodin, tak je to náročný na hlavu třeba. To je, no. A vy jste zmínila, že byl manžel výjimečně doma, jo? Hmm. No a kde je jako jinak? On pracuje. No tak, ale pracuje přes den, ne? Nebo... No, ale tak on má takovou práci, že pracuje někdy od brzo ráno až třeba do noci. Teď je to teda lepší, teď chodí už třeba v 7 domů. Jo, a on strašně ten jeho tatínek, pan... Nikos Katakalidis. Nikoska. To umíte říct dobře už jako. To by bylo blbý, kdybych to neuměla. Tak on tak spěje ódu na tu rodinu, jsem si všim na Facebooku, ano. Nebo tak. On je takový šťastný z toho. Vy to takhle máte prozkoumat? No. Jste to studoval na Facebooku. No. Je pyšnej. No, a on je tam i aktivní, takže. No, je aktivní a pyšnej a on to tak hezky oslavuje a říká, že to spojení Britů, Čechů a Řeků má takový kosmopolitní přístup k tomu. Proto jsem si to taky prohlížel, protože po dlouhý době tam nebylo něco debilního na tom Facebooku. No, a on to miluje, no, a oslavuje. A myslím si, že to je právě na tom hezký, že ta rodina je jako... Pro ně je důležitá rodina, že jo, pro ty Řeky a tím, že my jsme vyrůstali tak, jak jsme vyrůstali, tak pro nás je taky ta rodina dost důležitá i tím rozvětvením a tak. A vlastně, když jsem chodila s nějakýma chlapama, tak moc nechápali třeba moje napojení na moji maminku nebo prostě, že potřebuju mít tu rodinu furt kolem sebe. A tady se to chápe a naopak je to jako... Se to ctí. A už jste byli v Řecku? Samozřejmě. Já jsem tam musela ještě předtím, než jsem šla do rodiny. Na schvalovačku. No ne, já jsem musela jako nejdřív jít do Řecka, abych ukázala, že teda jsem tam byla a pak jsem šla na schvalovačku. Jo takhle, nejdřív jako, že vůbec víte něco o Řecku, kde je Řecko zhruba, jaký tam je moře a takový, a pak jste šla... Jak je to tam krásný a co je tam dobrýho k jídlu a tak. A to se tam najde a snadno, ne? Právě. No tak to je hezký, že to rozvíjíte po týdnu, dneska není tak obvyklý, ale vy už ta vaše rodina, ten základ té rodiny je tak impozantní. A o tam dědečkovi a babičce, nebo prababičce teda vlastně. No to byla babička Mary a dědeček Bedřich. No. A ta prababička právě se přistěhovala za babičkou Mary do Čech a ta byla ta bohatá. Ta bohatá. No. Ona měla i krásný jméno, to já si bohužel nepamatuji. Beatrix. To byla prababička. Beatrix. Takže vy umíte od mala anglicky? Ne? No, ani se neptejte, prosím. Tak řekne, ani se neptejte.
Protože tatínek, my jsme raději, teď jsem to na něj nedávno zase uvalila, jo, že... Jak jsi to raději uvalila? Tak tatínek jako malej neuměl česky nejdřív, že? No ne, on mluvil anglicky, francouzsky, on mluvil všelijak, jako. Ale dělal jsi to, že se tak učil jako sám. No. A tvrdí nám, že nám to nechtěl jako zkazit, že by nás naučil blbou gramatiku. Já jsem říkala, že bych radši měla blbou gramatiku a aspoň dobře nějak mluvila, že jo? No. Jako nějak mluvím, jo, ale... On na nás nechtěl prostě prej mluvit, no. Byl možná línej spíš, já nevím. Takže nejste spokojený s tou angličtinou svojí? Ne, nejsme vůbec spokojení. Ale jako cítím na sobě, že když třeba odjedu někam, já nevím, na měsíc, že to, nebo na, že to jako, se mě to rychle jako probouzí, jako, ta, jako že to chytám. No a jezdíte za nějakýma příbuznýma do Británie? No, my jsme měli babičku právě v, u Brightonu, ale umřela bohužel. A tak jste tam jezdili? Ale jezdili jsme tam a ona hlavně no, moc jezdila často za náma. Ne, a ono hlavně bylo blbý to, že ona uměla česky. Jo, to je pravda. Takže... Já jo, tam třeba vyslali, abych se naučila anglicky. A já jsem se teda snažila jí prosit, ať na mě mluví anglicky, ale ona zase chtěla mluvit česky. Česky, no, jasně, no. Ona si zlepšila češtinu. No, já jsem si nezlepšila angličtinu. Za cenu vaší angličtiny. No, ale tak je to krásný a to spojení česko-britský, to mě úplně fascinuje. No, ale bylo taky vtipný, to jsme se taky dozvěděli nedávno, naše babička měla takový bílý kudrnatý vlásky krátký, byla malinká, nosila kostýmky a kloboučky a my jsme si mysleli, a nezávisle na sobě, nezávisle na sobě a zjistili jsme to asi 2 roky zpátky, že jsme si v obě mysleli, že ona je anglická královna a že jako jezdí za náma na tajňačku. Ale tak... Vy jste byli holky, naivní, no. Holky plný snů. Fakt, ona fakt tak vypadala, ona byla jak Alžběta. Ona měla prostě ty kostýmky. Přijďte, a vy jste se jako někde sešli a řekli jste si, ona je asi královna? Ne, my jsme si to každá mysleli, když jsme byli malí. Malí. Ale nikomu jsme neříkali. To moc neříkali, protože to bylo na tajňačku. To bylo tajný. Jo, jakože to víte, ale nebudete prozrazovat, že babička je britská královna. Aby se jí něco nestalo. Aby nebyl malé. Nehledě... A dva roky zpátky. Jenufa to začne říkat a já říkám, no počkej, to jsem si taky myslela. Takže ona vždycky, když přijela, tak vy jste se rozlíželi. Aby lidi nepoznali, že je tady britská právě královna, která v převlečení za vaší babičku. Ona byla naše babička. Byla vaše babička, ale tajila to, ten královský původ, aby tady nebyl rozruch. Levobočkové jsme byli krásné. Jsme asi chtěli být princezny. Hmm. No to asi jo, no tak podívejte, málo českých dětí takhle může snít, protože tam chybí jaksi... To spojení s královskou rodinou. To spojení rodinou. A ten, ta linie té reality, že je z Británie a dokonce tam je ta historie, která je taky pozoruhodná, že ona, ta prababička, někde pomáhala armádě na těch letadlech a tak dále. To byla babička právě. To byla babička. No, my se pete ta babička s tou prababičkou. No, to vidím, ale my to máme taky. No. Ale babička opravovala letadla. Babička opravovala. Mechanik. No. Mary. Ano. Mary. A to je ta, co poznala dědečka. Mary. Protože mu opravovala asi to letadlo. Tak... Ano, on dokonce, ona měla předtím jinýho partnera, ten zahynul. To byl Polák. To vidíte, to víte víc, než my myslíme. No. To byl Polák. Tak teď to teda... My totiž jsme nečetli tu knihu. Jste nečetli otcovi vzpomínky. No, protože vám to je teď trapné. Protože my jako známe hodně těch historik vlastně opakovaně, že jo? No je vidět, že první, kterou jsem řekl, jste neznali. Ne, to je právě, to je výjimka. Ale nicméně je to krásný a pozdravujte všechny Brity, Řeky i Čechy. Děkujeme. Kristýna Jenové Fabokovi.